Do prdele, no. Do prdele. Do prdele, ty vole. Uni! Ukaž to, červený chudák. No jo, dej bák. Že to mám hodně. Bák a cukr. No, tak to se máme na co koukat. Fuck my ass. Jak to prší? Upad! Ty to nestočil. Fuck my ass. Fuck my ass. Pojď upad! Dělej, fuck my ass! Dělej, skačerem, fuck my ass! Koukni, ten mi klesnul. Tvoje původní velikost. Ruky náš, to slovo. To nezasloužíš. To je to ale prdel, kurva. To se mačí. Ježiš. Ne. Ale musíme mi fakt počít. Ne, klobásku ne. Hej fů, co to tam maže? Ej, fuslo na prdel, ne? Nivea. Ten Nivea proti regeneraci pletí. To je takový to proti baďanům. Oh. Dáme si to na chvilku, už to nebaví držet. Nejde. To fakt nejde. Tak to jak jedí. Fuck my ass. Až po kole, baby. Jak se to do piči přibližuje. Tady tím kolečkem, tady máš. To je ono, baby. Yeah. Jo. Tobě se to nelíbí. Ne. Pak vezme skleničku do ruky a máte špatný pocit. Už to tak ohledí úplně. Dej mi ten banán pryč. Oh yeah, yeah. Počkej, oh yeah. Víš co mi jde? Náhoňo. Předělám si nic nerozlo. Už budu. No, já tu křičí, ale mám citronu. Citron? No. Tamhle máš porno, vole. V klidu, jo? V klidu. Může to být vůbec na Facebooku tady to, aby by to nezablokovali. Co tam i porno obrázka? No, přesně tak, tak nějaká... Počkej, jako... Já vám ten banán zlomím! Ne, nelom ho, to bolí. Ne, prostě... Udělej radši kačera! Jak je to Kurva. Člověk je červený! Koukej, to ten flek na... Oh yeah, fuck my ass! No, tak máš už. Nikdo se tady nepobil, rozdol pití, ty vole. Počkej, já tam natočím porno. Počkej, ne. Kurva.